První šance Kopaniny se zrodila záhy po výkopu. V první minutě utkání po dlouhém výkopu Jeřábka podcenili stopeři Českého Brodu situaci a Horák se řítil sám na Lukeše. Ten však výborně zasáhl. V 10. minutě Mareš krásně načechral míč do vápna a Sikorovi chyběly milimetry, aby na míč dosáhl v jasné šanci. Ve 13. minutě dostal míč od Buzka Sedláček, přešel přes tři hráče a vypálil kousek vedle branky Českého Brodu. Po třech šancích Kopaniny se poprvé ozvali domácí a hned z toho byla branka. Pobořil dostal čas v klidu odcentrovat, přetažený centr vrátil do vápna Kopecký a lehovec z malého vápna překonal Jeřábka. V zápětí na druhé straně se naskytla velká šance pro Kopaninu na srovnání. Autor branky lehovec fauloval na hranici 16 Buzka. Bohužel Bitengl s trestným kopem naložil hodně bídně a trefil jen zeď. Ve 21. minutě další výborná šance Kopaniny. Houška zahrál malou domu Jeřábkovi, ten okamžitě vyzval dlouhým výkopem Horáka a Horák předložil tutovku Sedláčkovi, kterému bohužel rána nesedla a mířil po druhé mimo. Ve 23. minutě se Český Brod bránil dalšímu nájezdu hostů. Bitengl vnikl do vápna, ale jeho střelu levačkou stačil zblokovat obránce Skramužský. Při následném rohu krásně naskočil Mik na hlavičku, ale ve stejném momentu odpískal rozhodčí Orel útočný faul. Ve 27. minutě předvedl Mareš jeden ze svých typických útočných výpadů. Našel skvěle na penaltě Horáka a bohužel pro Kopaninu jeho umístěnou střelu parádně lapil gólman Lukáš. Tlak Kopaniny pokračoval a s ním přehlídka gólových šancí. Jedna z největších přišla ve 28. minutě. Horák vydřel u praporku už zdánlivě ztracený míč v souboji s lehovcem, přihrál Marešovi a jeho střela pravačkou trefila levou tyč Lukášovy branky. Neuvěřitelné nedáš dostaneš přišlo však na druhé straně. Po nedorozumění mezi Charvátem a Buzkem začal break Českého Brodu. Vobořil zatáhl míč, naservíroval Kozákovi a ten s pomocí tyče překonal Jeřábka. 2-0 pro Český Brod. Do poločasu už se toho moc před brankami nestalo. Nebezpečně vypadal Bitenglův trestný kop, na který ale Charvát nedosáhl. Radost hostů z gólu přišla v 51. minutě, bohužel předčasná. Gól Mika po trestném kopu Charváta nebyl uznán kvůli signalizovanému offsideu. V 56. minutě to byl opět Mik, kdo se dostával do šance. Po prodlouženém dlouhém autu však nejenže míč na malém mápně netrefil, navíc ho ještě zasáhl rukou. V 59. minutě sáhli trenéři Kopaniny k prvnímu střídání. Místo Busty přišel Nedvěd a od tohoto momentu hrála Kopanina na riziko jen se třemi obránci vzadu s cílem maximálně podpořit ofenzívu. Přišel však kontr Českého Brodu na druhé straně. Pobořil s Kozákem rozjeli akci, Sís odcentroval, naštěstí dobře postavený Mareš na malém vápně nebezpečí zažehnal. V 64. minutě velká možnost Kopaniny. Nedvěd nadýchaným centrem našel Horáka, ten sklepl míč na Mareše, ale jeho pravačka z dobré pozice mířila mimo branku. V 74. minutě se dostal k odraženému míči Horák, ale s jeho slabou ránou doprostřed branky neměl Lukáš problémy. Pak přišel odechový čas, protože najednou zmizely všechny míče. Naštěstí se pak jeden zakutálený našel na domácí lavičce a hra mohla pokračovat. A to bylo dobře, protože v 75. minutě rozehrál Nedvěd skvěle standardní situaci od vlastní lavičky, kterou Charvát před českobrodskou brankou přesně zakončil. Kopanina snížila na 1-2. Vlastní nekoncentrovaností mohla Kopanina soupeře pustit opět do dvoubrankového vedení. Po dlouhém výkopu Lukáše Vobořil poslal v 78. minutě do šance střídajícího Smilaniče, ale Jeřábek svůj tým od pohromy zachránil. Na druhé straně v zápětí hodil Buzek míč Sedláčkovi a ten vypálil. Bohužel zajímavá střela padala víc pozvola než bylo třeba a skončila nad brankou. V 81. minutě se po druhé dostal do zakončení Smilanič, ale po druhé si vylámal zuby na golmanovi Jeřábkovi. V
84. minutě odpustil jinak výborný rozhodčí Orel druhou žlutou kartu domácímu Sobiškovi, okolo kterého se přehnal Bitengl. Z následného trestného kopu opět zafungovala spolupráce Nedvěd Charvát. Bohužel tentokrát je kopanický kapitán mířil hlavou jen do gólmana Lukeše. Radost hostů však mohla vytrysknout v zápětí. Sedláček vysunul Horáka, ten se dostal do vápna a levačkou nekompromisně zakončil a vyrovnal na 2-2. V 86. minutě byl pískán faul na Vobořila u vápna Kopaniny. Domácí rozehráli signál, střela Vobořila po přihrávce Kopeckého však skončila vedle branky Jeřábka. V 88. minutě mohla strhnout vítězství na svou stranu Kopanina. Zprava pronikl Nedvěd, ale na jeho centr Buzek ani lépe stojící Sýkora nedosáhl. Závěrečný závar v nastaveném čase po rohu Českého Brodu nic nepřinesl a zápas 22. kola divize mezi Českým Brodem a předním Kopaninou skončil nerozhodně 2-2.